Víno. Vyhrála nějaká. Tati, to lepí ty pistole, že jo? Práva tím jde na lety. Všecko. A zrovna třeba to, co byste měla nevidět. A i obísky. No, to se má vytvihnout ta pelinka. To jsou ty čelky. No, máme to. To je na něco pověšený. Víš, toto asi bude pověšený na kliku, že tě teď nemají otravovat, ne? A to je co? To je parfém. To? A jinak nejde. Buď zvanovací. I'm fed up with keeps crying over the past such a sin that to be